Nazdar, tady čtyřka, a dne 23.2022 jsme společně přesáhli hranici 500 odběratelů. Prvně bych chtěl, nebo za prvý, bych chtěl všem poděkovat za veškerou podporu. K tomu, co se díky té podpoře dělo, tak se dostaneme trošičku později. Jenom bych teď vám všem chtěl moc poděkovat fakt za to, že se na ty videa koukáte. Um, doufám, že je poznat, že v poslední době se do těch videí snažím dávat co největší část svýho času. Protože vím, že když ty videa mají sledovanost, takže to vás určitě baví. A hlavně tu, tu zábavnost poznám hlavně kvůli tomu. Jak je Jaká je průměrná doba sledování. Ale samozřejmě jsou nějaký limity, bohužel časový, protože jak člověk je na střední škole a ještě k tomu, um, no, jak bych to řekl, prostě nezačal to poletí dobře, tak hehe, no, um, musí se trošičku víc učit než normálně, aby dohnal dluhy, ale tak to je trošku něco jiného. Za 500 odběratelů mám v plánu, že budou celkově dva speciály. Jeden už je všem moc dobře známý, a to je ten speciál, že vyjde básnická sbírka. Nevím ještě přesně, kdy vyjde, asi ideálně, aby to vyšlo někdy v dubnu, pokusím se do konce dubna, protože básnická sbírka, jo. Uh, Hergot, bude to dost básní docela, mám v plánu nějakých 10 až 15, ale um, sice většinu už mám asi napsaných, ale to video mi dá trošičku víc práce určitě než normální video. Potom teda druhý, druhý jako speciál za těch 500 odběratelů mám v plánu, že bude, bude moje série Train Simulator 2 ze Švýcarska. Já vím, je to 25 kilometrová trať a je to trať, kterou projdete za 15,5 minuty, jo, ale minimálně nějaký 3-4 videa bych z toho chtěl natočit a to třeba s ETCS jedno video, že jo, pak bez ETCS. Nějaký třeba první pohled by mohl být. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli vidět první pohled na tu trať, ale to už moc odbíhám od tématu. Mohl bych teďka říct už, jak moc jste mi pomohli vaší podporou, protože na podzim jsem nějak, jaksi neměl úplně. Řeknu to takhle: neměl jsem úplně dobrý období, měl jsem takovou menší krizi a vždycky mi dost pomohlo to, že jsem se podíval na studio YouTube a tam jsem viděl pozitivní feedback od vás. Třeba, že. Ahoj čtyřko, a toto video se ti moc povedlo a tak. A tohleto, dámy a pánové, mi lepšilo náladu celý dny. A mám takový pocit, že mi to extrémně moc pomohlo. Potom dělání videí pro vás mi taky pomohlo, protože když máte prostě krizi, tak je důležitý občas přepnout, myslet na něco jiného a hlavně se z toho vypovídat což bych chtěl poděkovat mým kamarádům za prvý, že mi taky dost pomohli a za druhý, jak mi pomohlo natáčení videí jednoduše. Prostě jsem přepnul a myslel jsem na něco jiného a hlavně jsem se taky mohl vypovídat pořádně. Jo. Třeba to nebyl případ jenom s natáčením, to bylo i se stříháním, že vlastně díky tomu, tomu jsem začal stříhat videa a mám také pocit, že to stříhání videí mi zůstane, protože mě to za prvý hodně baví a za druhý je vidět, že to baví i vás a když to baví vás, tak já to budu dělat, protože mě to baví, že jo. Což je taková, taková přímá uměrnost, což je mimochodem matika, která mi v poslední době moc nejde, ale to, to teďka říct asi úplně nebudu. Každopádně ještě jednou vám všem mockrát krát děkuju. Trvalo to 7,5 a půl roku, ne 6,5 a půl roku, sorry, ale mě to nevadí. Já dělám YouTube, protože mě to baví a jsem rád, že to baví i vás. Každopádně, mějte se krásně, skladejte básně, já vám jich pár ještě složím a asi na konci dubna vyjde básnická sbírka. Čau, čau!